Dobrý den, jmenuji se Jan Hejrovský a představuji vám útulnou, slunou prvorepublikovou vilku s velkorysou zahradou v obci Hlásná Třebáň v osadě Rovina. Dům se nachází přímo na hranici chráněné krajinné oblasti Český Kras. Toto místo bylo už ve 20. letech prestižním letoviskem, kam se stěhovali majitelé podniků, bankéři nebo politici. Dům postavil ve 30. letech minulého století pražský bankéř. V letech 2005 až 2007 byla stavba renovována, aby splňovala parametry současného moderního bydlení. Je to jedna z mála starých, ale opravených a kompletně zrenovovaných budov v lokalitě. Součástí rekonstrukce bylo zateplení, instalace nových rozvodů vody a elektřiny a nových radiátorů. Dnes se topí 2 roky starým elektrickým kotlem Bosch. Vše v domě běží na elektřinu, ale na hranici pozemku je i plynová přípojka. Měsíční náklady za vodu a topení jsou do 4000 korun. Technický stav domu je prověřen technickou inspekcí. Kompletní zpráva je k nahlédnutí online na www.pohodanarovině.cz. Dům se nachází v horní části terasovité zahrady v jižním svahu s výhledem do údolí. V úrovni domu najdeme trvalkový záhon doplněný keři a cibulovinami. Stinnou partii pod domem tvoří vzrostlé jehličnany, smrky, borovice a tůje. Tato část nevyžaduje údržbu, vytváří v létě příjemný chládek a zároveň spolu se stále zeleným živým plotem zajišťuje soukromí na terase, pod terasou a v okolí domu. Nejnižší část zahrady nabízí dostatek prostoru pro zeleninové záhonky. Je zde i ideální poloha pro pěstování aromatických bylinek, vinné révy nebo teplomilných ovocných stromů. Děkuji vám, že jste se se mnou podívali do této sympatické a útulné prvorepublikové vilky s klenitou zahradou. Pokud se vám líbí a rádi byste si zde vychutnávali pohodu a klid uprostřed přírody, kontaktujte mne prosím pro další dotazy či domluvení prohlídky. Těším se na vás, Jan Hejrovský a www.pohodanarovině.cz.